Centrum pro řešení kýly v rámci chirurgického oddělení oblastní nemocnice Příbram uspořádalo 16. září konferenci s živým přenosem z operačního sálu na téma akutní pohled na chirurgické řešení kýl do multimediálního sálu nemocnice. Švýcarský chirurg českého původu působící již mnoho let v Ženevě doktor Kukleta představil nové možnosti řešení objemných břišních kýl takzvaným mini-invazivním, k pacientovi daleko šetrnějším přístupem oproti klasickým způsobům operací. Nové špičkově vybavené operační sály příbramské nemocnice přitom umožnily, aby chirurgové, kteří se do Příbramy chystali z celé republiky a do našeho města jich přijelo 80, mohli sledovat živý přenos prezentovaných operací v přednáškovém sále. Je to pro nás velmi významná událost, protože takovouhle akci se nám podařilo uspořádat poprvé, takže jsme nadšeni za tím, jak to probíhá a tím, že přijel a že nám ukázal, jak se to dělá jinde ve světě. Ta operace probíhá tak, že operační tým je na operačním sále a standardním způsobem provádí operaci a to, co je mimořádného, že se podaří přenášet přímý přenos do přednáškového sálu, kde můžeme přímo diskutovat s tím operatérem nebo s tím operačním týmem a jednotliví chirurgové se můžou pokládat dotazy na průběh operace, techniku, používání nástrojů, používání šicí techniky, materiálu a tak dále. Já si myslím, že pan primář Svoda měl vynikající nápad tak, aby se sestavil program, kdy se nejednalo o pouhé přednášky, ale řešil se konkrétní problematika základních operací, to znamená operací kýl v jizvě, kýl tříselný. Díky sponzorovi byl pozván a přednášel a ukázoval operační techniku jeden z předních odborníků, profesor Kukleta ze Švýcarska a tato technika byla doplněna i vlastními lékaři z chirurgického oddělení nemocnice Příbram. Centrum pro řešení kýly příbramské nemocnice je jedním z mála, které v České republice působí. Jejich cílem je především co nejšetrnější a nejefektivnější způsob operačního řešení kýl s využitím moderních technologií a postupů. Díky využívání moderních operačních přístupů jsou u pacientů zkráceny doby hospitalizace i rekonvalescence. Nové operační metody pak umožňují snížení počtu recidiv. 16. září zažila Příbram již druhou celostátní akci s živým přenosem z operačních sálů a nebyla to prezentace určitě poslední. Divadlo Antonína Dvořáka v Příbrami srdečně zve diváky na další reprízu hry D'Artagnan. Toto velmi dobře připravené představení se koná ve čtvrtek 22. září od 19 hodin na velké scéně divadla. D'Artagnan je muž, pro kterého dobrodružství ve službách krále nezůstalo jen klukovským snem. Jeho očima budete sledovat světoznámý příběh tří mušketýrů, kteří ve skutečnosti byli čtyři. Výpravný romantický příběh lásky i nenávisti, zrady i cti. Nebudou v něm chybět černířské souboje, humor ani napětí. Ve hře D'Artagnan se představí celý soubor divadla Antonína Dvořáka Příbram, ale i hosté. Režie se ujal Milan Schejbal. Na nádvoří Svatéhory se v sobotu 17. září konal další, již pátý ročník příbramské svatohorské šalmaje. Sešli se na ní kejklíři, řemeslníci, herci, zpěváci, trubači, ale i stovka dalších lidí. Jako každý rok byl pro návštěvníky připravený bohatý doprovodný program, který začal hned ráno historickým průvodem z centra města až k příbramskému svatostánku. Na pódiu se během dne vystřídalo mnoho zajímavých souborů s pohádkami, písničkami nebo historickým šermem. Hodně rodičů s dětmi zaujal sokolník, který tady ukazoval své dravce a poutavě o nich vyprávěl.
Velké množství stánků se zajímavým zbožím, ale i ukázka rukodělné práce na šalmaji také nechyběla. Protože počasí bylo v sobotu velmi příjemné, i když to ráno tak nevypadalo, dá se říci, že letošní pátý ročník svatohorské šalmaje se pořadatelům opět povedl na výbornou. Nad šalmají převzal záštitu starosta města Josef Řihák a výtěžek z celé akce bude rozdělen mezi Svatou horu, léčebnu Bukovany a obecně prospěšnou společnost Alka. Na start letošního ročníku běhu do svatohorských schodů, kterého se zúčastňují dobrovolní i profesionální hasiči, se vypravilo 61 posádek z celé České republiky. Všichni závodníci museli překonat trať dlouhou téměř 600 metrů, ale s převýšením celých 80 metrů. Další zatížení trati bylo, že všichni vybíhali v plné výstroji, tedy s přilbou, těžkými botami a muži navíc 12-kilovým dýchacím přístrojem na zádech. Místo starosta Václav Černý, který běžel v loňském roce, se kvůli zranění kolene nemohl letos zúčastnit. Zastupitel Martin Poulíček, který je velitelem sboru dobrovolných hasičů v Příbrami 1, vyběhl nahoru v čase 7 minut 32 vteřin. A jak se v letošním ročníku hasičům v tomto závodu vedlo? Nejlépe se ztratí poprala posádka Hochmut Mora ze Starého Rožmitálu, která pokořila hranici 4 minut. Nejlepšími ženami byly Pavlína Šedivá a Lucie Fialová z Třebska. Triklub Příbram uspořádal v sobotu 17. září Classic Duathlon, který je závěrečným závodem seriálu Classic Cup a Ford Czechman Tour 2011. Zároveň však byl i mistrovstvím České republiky v dlouhém duatlonu dospělých a klubů. Dnešní závod si myslím, že se všeobecně povedl. Jsem moc rád, že nám vyšlo i počasí a že se v Příbrami na Novém Rudníku sešla úplně česká kompletní špička. Přijeli všichni, kteří se přihlásili do závodu? Ano, přijeli dokonce víc, zúčastnili se i příbramáci, což jsem moc rád, zúčastnili se i děti, což jsem taky moc rád. Na příští rok bych chtěl ještě možná více podpořit právě ty dětské kategorie, protože dle ohlasů jak rodičů, tak samých závodníků se jim závod moc líbil, takže příští rok uděláme ještě víc pro to, jako stejně jako bych města Příbrami, abychom nalákali ty nejmladší kategorie a kategorie vlastně do těch 13 let zhruba. Přibližme divákům trasu, kudy vedla. Tak trasa je umístěná vlastně do okolí Nového Rybníka, kde se osvědčilo, je tam krásný areál, který vlastně na této akci je úplně vyhovující. Takže jsme první běh situovali přímo do areálu, běhalo se kolem Nového Rybníka a ve dvou kolech se potom vybíhalo ještě ven směrem k Fialáku a po staré silnici Mlínské se vbíhalo zpět do areálu. Ten běh není tak profilově náročný, za to je rychlý, takže závodníci si užili. Byla tam občerstvací stanice přímo v dění závodu, takže ten závod má svoji krásu tím, že diváci toho závodníka vidí pětkrát v tom běhu, takže není to, že by utekl do lesa, pak se za půl hodiny vrátil. Furt se něco děje, furt se to pořadí jakoby sleduje, takže i sami závodníci vidí, jak jsou na tom a vzájemně se můžou sledovat. Trať kola jsme potom vyvedli směrem na Sázky, Jeruzalém, Transgas a přes tu krásnou novou silnici do Konětop a zpátky po jedničce do areálu Nového Rybníka. Ta trať celá 6x, takže to bylo 6x10 km. Opět zase nebyla tak těžká, ale zase je ten dlouhý kopec, který vede na Jeruzalém, závodníky prověřil. Závodníci musí jezdit bez hákově, to znamená, že není to závod družstev nebo nejezdí v balíku, jak se říká, ale jezdí každý sám, musí dodržovat vzdálenosti od sebe, jinak jsou diskvalifikováni. Takže ta trať prověřila každého cyklistu, co v něm je. A musím samozřejmě říct, že já osobně závod jsem jel, takže vím, jak to chutnalo. Odkud přijeli závodníci? Závodníci přijeli vlastně z celých Čech, protože to byl vlastně finálový závod Czechman Tour 2011, což je seriál dlouhých triatlonů a duatlonů. Takže protože to byl finálový závod a kde se rozdělovaly poslední body, takže přijeli opravdu ti, kterým šlo jednak o celkové pořadí, jednak i o tu účast. Ale přijeli i závodníci ze Slovenska, přijel třeba mistr Slovenska Karol Jelaj, který tuším byl na druhém místě celkově, takže ukázal, že opravdu je mistrem ve svém oboru. A
když jsme u těch výstupních vítězů, tak zvítězil favorit číslo 1 Karel Zadák, který letos v duatlonech nemá konkurenci. Je to úžasný běžec i cyklista, takže bojovali s jedním závodníkem, s běžníkem na prvním běhu, ale na kole Karel ukázal, co v něm je, a vzal za to a ujel všem oparník, jak se říká, už si ve druhém běhu nenechal ty vítězství vzít. Vraťme se trošku k historii samotného závodu. Tento závod vznikl před 5 lety, kdy jsme přijali první ročník, víceméně jsme to koncipovali pro místní závodníky, pro kamarády z okolí. Účast byla opravdu sestavena z lokálních sportovců, ale protože se závod se líbil a víceméně našel své závodníky, takže se nám podařilo v druhém ročníku zařadit do seriálu Classic Cup, což byl seriál dlouhých triatlonů a duatlonů paralelní s českým pohárem, takže účast se rapidně zvedla, zvedla se i samozřejmě kvalita závodníků. A protože neměli jsme žádné nepříjemnosti, závod se líbil, tak v letošním roce, ale to se nám podařilo závod zařadit do seriálu Ford Checkman Tour 2011, což je závod českého poháru, takže ta účast byla letos maximální a i ta kvalita byla opravdu ze všech ročníků nejlepší. Velmi příjemné určitě bylo, že si přišli zazávodit i děti. My jsme ty děti chtěli nalákat stejně jako na běhu města Příbramí, protože víme, že ty nejmladší kategorie mají zájem sportovat, hejbou se, takže jsme udělali lehký duatlon na horských kolech. Děti si to vloženě užili, běhalo se vlastně podél toho dětského hřiště. Nejmladší kategorie běželi jedno kolečko, pak je na kole jedno kolo kolem rybníku a pak opět zase běželi kolem dětského hřiště. Starší kategorie už to měli těžší, ty co jeli dvakrát, a ta nejstarší kategorie, letos jim bylo 13 let a míň, tak jeli kilometr běželi, 3 kilometry na kole a kilometr by opět běželi. Tímto bych chtěl pozvat příští rok všechny děti na Nový rybník v tomto samém termínu nebo přibližně stejném termínu, kde bychom ty děti opravdu ještě chtěli posílit. Chtěli bychom jim ukázat, že tento sport je krásný a že můžou tady najít zálibu. Vy jste zmínil bych města Příbramé, nicméně řekněme bližší informace k tomuto závodu Příbramáku. Za 14 dnů na Novém rybníku se koná další naše sportovní akce Běh města Příbramy, který pořádáme s městem Příbram. Tím bych zase chtěl pozvat děti ze všech škol, od nejmenších, od ročníků 2006 a starších. Závodit se bude od 9 hodin na areálu Nového rybníka. Závodí jak malé děti, školáci, až po dospělí, kteří startují v 11:30. Všechny děti bych chtěl pozvat 1. října na 9 hodinu do areálu Nového rybníka, kde bude prezentace. Přijďte i s rodiči, bude tam občerstvení, bude tam skákací hrad, takže děti si najdou kromě závodu hezké dopoledne. Pane Stokleso, 15. září ožilo dopravní hřiště opět mladými lidmi, protože se tady koná další zajímavá cyklistická soutěž. Ano, je to dopravní soutěž, ale tentokrát pro speciální a praktické školy. Co to znamená? No, to znamená, že jako jsou klasické školy, které mají ty postupové kola, tak tohle je připravené pro tyhle ty speciální praktické školy. A protože na Příbramském klese jsou jenom 4 a z toho jedna se nezúčastňuje, tak jsme udělali, že jsme to spojili, takže to bude Příbram a Beroun. Jaké disciplíny budou děti na dopravním hřiště zdolávat? Takhle podle propozic, tak jsou to pravidla silničního provozu, to znamená testy, jízda zručnosti, jízda podle pravidel, to znamená tady na dopravním hřišti, a také zdravověda. Má tato soutěž ještě nějaké další pokračování? Bohužel toto je vždycky jenom stanoveno právě pro ty speciální a praktické školy, aby si také něco vyzkoušeli mezi sebou, ale žádné postupové kolo tam není. Odkud přijeli děti soutěžit? Takže samozřejmě jsou tady z Příbramska, takže to znamená zástupci příbramské školy, z Rožmitálu, ze Sedlčan, a pak je to Berounsko, takže Beroun, Králův dvůr a Hořovice. Čekají na děti nějaké ceny? Ano, samozřejmě tady máme potom pro ty vítězný družstva připravené ceny a diplomy. Pane starosto, 10 měsíců stačilo k tomu, aby se opravilo a zrekonstruovalo hřiště pod Svatou horou. Je tomu tak? Tak je tomu tak, i když tady chybí některé dodělávky, my to chceme vylepšit, ale ty peníze, které jsme měli, jsme proinvestovali, a teď musíme hledat dál, jakým způsobem upravíme ty povrchy, jakým způsobem to tady ještě vylepšíme, ale ten základ, to gro, to je daný a od 1. září se toto hřiště může využívat. Hovořil jste o financích, nefinancovalo hřiště pouze město Příbram?
tak především je to zásluhou evropských dotací. My jsme dostali peníze z regionálních operačních programů přes Středočeský kraj. Dostali jsme na to 6,8 milionů korun a zhruba 2,6 jsme dávali z našeho, z městského, ale budeme potřebovat další finanční prostředky na dodělání tohoto školního hřištěta. Kdo všechno bude hřiště využívat? Jak říkal pan ředitel, jako v minulosti, budeme se snažit, aby to hřiště bylo co nejvíc využívané, když je takhle hezké. A jde o to, že budou využívat školy, můžou využívat školky, můžou využívat celá veřejnost, jak sportovní veřejnost, tak laická veřejnost. Chodili sem trénovat i policisté, vězenská služba a já si myslím, že proto to stavíme, aby to sem napříč úplně využívalo, to znamená všichni lidi, kdo budou mít zájem, tak si sem může přijít zasportovat. Pane starosto, bude hřiště nějak zabezpečeno proti vandalům? Té otázky, které dostáváme si budovy či hřiště, samozřejmě snažíme se to zabezpečovat, ale víte, jak to pak všechno dopadá. Nejlepší zabezpečení proti vandalům je to nepostavit nic asi. Ale pokud to máte, samozřejmě snažíme se to zabezpečovat proti vandalům a teď řešíme, jaký tady, kdo tady bude správce, kdo tady bude provozovat toto hřiště. To jsou otázky, na které se ještě musíme teď odpovědět, protože ono je to všechno o financích. Nemá cenu dělat nějaký zabezpečení proti vandalům, aby bylo ještě dražší než stávající hřiště, ale samozřejmě se snažíme. Viděli jsme například na bývalý šestý základní, jak jsme udělali nový hřiště tam, je to asi 3 roky, když jsme otvírali, udělali jsme tam obrovskou stěnu antivandál a když jsem šel to otvírat, tak už tam byly naházené cihly, že ty vandalové to přeházeli. Samozřejmě se snažíme, ale ten vandalismus, to je obrovský problém v jakémkoliv městě. Já děkuji za informace, nashledanou. Já také děkuji, hezký den. Město Příbram se od příštího roku zapojí do projektu Podbrdský motoráček. Účast našeho města v tomto projektu nabídla společnost Klub železničních cestovatelů Doprava Spol. SRO. V letošním roce jezdí Podbrdský motoráček z Karlštejna přes Lochovice do Zdic. V příštím roce by se stalo i město Příbram cílovou zastávkou. Podbrdský motoráček jezdí každou neděli od června do konce září. Město Příbram by na projekt doplácel měsíčně 12 000 korun, což je celkem 48 000 korun za rok. Starosta města Josef Řihák si myslí, že účast v projektu přispěje k propagaci Příbramy. Pokud rada města Příbramy schválí účast na projektu, vyjede první historický vláček z příbramského nádraží směrem na Karlštejn v neděli 3. června roku 2012. Do té doby budou mít cestující k dispozici nové jízdní řády a další informace na cestu. Rada města Příbramy doporučila městskému zastupitelstvu schválit poskytnutí dotace ve výši 100 000 korun pro náboženskou obec Církve Československé husitské Příbram. Peníze od města budou použity na vybudování topení v kostele sboru mistra Jakubka ze Stříbra na Březových horách. Rada města Příbramy se na mimořádném jednání v pondělí 5. září zabývala koncepcí rozvoje mateřských škol v Příbrami. Radní schválili záměr vybudovat novou mateřskou školu v jednom z pavilonů bývalé 8. základní školy. Zároveň schválili záměr vyhlásit výběrové řízení na zhotovitele projektové dokumentace pro stavební povolení a pro výběr zhotovitele stavby. V Příbrami v současné době chybí přibližně 100 míst v mateřských školách. Pro letošní rok bylo v našem městě podáno celkem 646 přihlášek do mateřských škol. K zápisu skutečně přišlo pouze 461 dětí. Rozdíl je dán tím, že rodiče některých dětí si podali přihlášky na více mateřských škol. V Příbrami v současné době působí 13 mateřských škol, z toho jedné speciální a zřizuje ji Středočeský kraj. Ostatní zřizuje město Příbram. Nová mateřská škola v pavilonu bývalé 8. základní školy bude organizačně začleněna pod stávající mateřskou školu Jana Drdy. Tato nová pobočka bude mít kapacitu přibližně 120 míst. Odloučené pracoviště na Žižické ulici nebude mít vlastní kuchyň, budou zde v jednotlivých oddělních pouze jídelny. Příprava jídel bude probíhat v mateřské škole Jana Drdy. Na odloučené pracoviště se bude strava dovážet. Dobrý den, vítám všechny zvědavé čtenáře u nabídky nových knih.
Velkým hitem bude určitě nová kniha Larse Keplera, kterou nakladatelství Host již delší dobu avízovalo, takže Paganiniho smlouva, krimi román, je na světě. Nakladatelství BB Art, John Sandorf, Temný měsíc, Tři vraždy, Žádná schoda, takže také krimi žánr. A do třetice Všeho dobrého a zlého, knižní klub, Michel Pinecoffer, Světlo Šambaly. Závěrečná část historické tetralogie s archeoložkou Sarah Kincaidovou. Nakladatelství Plus vydává knihu Azazel Jusufa Zidana. Kniha se jeví býti zajímavou. Autor za ní dostal v roce 2009 mezinárodní cenu za arabskou literaturu. A román sám se tedy odehrává v 5. století po Kristu v několika duchovních centrech a posvátných místech křesťanství na Blízkém východě. V nakladatelství Jota vychází závěrečný díl řady Eon, Eona, poslední dračí oko. Alison Goodmanová je autorkou těchto magických knih. Meg Cabotová, tuto autorku asi nemusím, že nám představovat, jmenuju se Nikki, pokračování románu V kůži supermodelky. Vydalo ji nakladatelství Knižní klub. Nakladatelství Pistorius a Olšanská Příbram vydalo opět odvážně současné norské povídky Se světem nepohneš. Vojtěch Vlček vedl rozhovory s několika zajímavými osobnostmi našeho života. Kniha se jmenuje Totalitám navzdory, vydalo ji karmelitánské nakladatelství. A věřím, že pro spoustu z vás budou zajímavé tyto medailonky osobností protinacistického i protikomunistického odboje. A možná, že pro příbramáky bude nejzajímavější to, že je tady i rozhovor s panem Františkem Zahrádkou. Takže touto knihou nakladatel i autor vzdává čest těmto známým i neznámým hrdinům. V edici Muzeum v knize vychází legenda ABBA, oslava největší popové skupiny, kniha s vloženými vzpomínkovými předměty, tak jak už určitě mnozí z vás znají z této edice. Takže velmi vhodný dárek, nejenom tedy k blížícím se Vánocům, ale třeba k narozeninám a tak pro všechny milovníky skupiny. ABBA. Další kniha je také velice zajímavá. Vydalo ji nakladatelství Prostor ve spolupráci s Vojenským historickým ústavem Praha. Autor Jan B. Uhlíř, Bomby na Prahu. A jde vlastně o fotografie Stanislava Maršála pořízené při náletech roku 1945 v Praze. Autor vše dokumentoval přímo tedy na místě, takže opravdu autentické záběry najdeme v této knize. Nakladatelství Regia vydalo dvě novinky na téma tajemno. Brno, tajemná metropole Moravy, autor Vojtěch Fischer, a České Budějovice, tajemná metropole jižních Čech, Jan Bauer. Tajemnými a podivuhodnými stromy se zabývá také paní Marie Hrušková. Vydává tedy teď knihu s názvem Podivuhodné stromy. Fotografie do ní pořídil pan Jaroslav Michálek. Knihu vydal Knižní klub. Pokud vám v knihovničce chybí kniha o stromech, tak tato by tam tedy patřit měla. Je krásně vypravená do světa. Bude by ne, když v objektivu stály stromy.
Když se to pak ještě podaří krásně vytisknout, tak je to radost. Recepty z farmářského trhu nám přináší nová kuchařka Hany Michopulu. Jak snadno a skvěle vařit z českých sezónních surovin, nám v ní radí tato autorka. Jde o první díl Podzim zima. Doufám tedy, že budou následovat ty další slíbené. Nakladatelství Albatros vydává znovu, už myslím, že po třetí, po čtvrté, knihu Enid Blytonové Správná pětka jede tábořit, sedmé dobrodružství této party dětí. Doufám, že dorostli další, kteří ještě neznají. Velký frajer Nat je prostě třída. Lincoln Pierce toto tvrdí a knihu vydalo nakladatelství Kubu. Zase pro náctileté. Pro zvídavé malé čtenáře je určená tato kniha z nakladatelství Fragment, jak souhvězdí dostala svá jména. Je také krásně obrazově vypravena. Zase vhodná jako dárek. A to by bylo, aby děti nevěděly, proč se které souhvězdí, jak jmenuje. Malý školák, počítání, bludiště do kreslovky. To vše najdete v této brožurce. Vhodná proto, aby se vaše děti nikdy nenudily. Opět nakladatelství Fragment s touto tématikou. Samozřejmě v našem knihkupectví najdete daleko větší nabídku. No a do třetice nakladatelství Fragment autoři Zdeněk Svěrák, Jaroslav Uhlíř, Když je pěkné počasí. Ilustrace mi knihu doprovodila Vlasta Baránková. Jak jinak než písničky a říkadla v této knize najdeme. Na závěr jsem si nechala na připomenutí, že tedy už nadchází sezóna kalendářů. Nabídka je také velmi veliká, ale takový trochu atypický kalendář je tento se jmény, jak se jmenujeme. Ještě jsme takový neměli. Je tam tedy vždy v ten příslušný den, kdy kdo slaví svátek, napsáno, jak to jméno se vzalo na světě. No a teď už z těch klasických. Lunární kalendář Krásné paní, lunární kalendář našich babiček. Teď se mi sem vloudila knížka, a to proto, že si to můžete koupit v této kombinaci. Nakladatelství Studio Trnka, bylinkový kalendář Báby Kořenářky, s kterým si zároveň koupíte tu knížečku Bylinková zahrádka naší babičky. No a když byste nechtěli kalendář, tak nakladatelství připravilo i knihu samostatně. No a moc krásný kalendář vydalo to samé nakladatelství Broučci Jiřího Trnky. Pro radost malým i velkým si troufám tvrdit. Tak to bylo z dnešní nabídky vše. Doufám, že k nám zavítáte i přesto, že Pražská ulice teď pár měsíců bude vypadat hold tak, jak vypadá. Tak doufám, že k nám cestu najdete. Těšíme se na shledanou. Firma Asokom Příbram, stanice technické kontroly, rozšiřuje své služby. Prozatím zde byly kontrolovány osobní i nákladní vozy do 3,5 tuny. Firma provádí ale i měření emisí a v současné době poskytuje také novou službu. Zákazník může přivést vozidlo kdykoliv. Zaměstnanci firmy ho odvezou do zaměstnání a během dne zákazníků vůz projde emisemi a technickou kontrolou. Po telefonické výzvě si bude moci zákazník automobil opět vyzvednout. Asokom Příbram sídlí v Obetnické ulici a provozní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. Telefonní číslo firmy Asokom zní 318 635 564.